Takže dámy a pánové, máme tady hororovku Mimic Search. Dost mě to zajímá, jak to bude celkově vypadat. Už jsem tomu někoho viděl, ale nic jsem si neprozrazoval, abych vlastně na něco nebyl připravený. Tohle je, dá se říct, můj první pohled na celou tu hru. Ať to není zas tak zlý, protože vždycky tady tyhle hry s takovouhle grafikou jsou tak odporný. No a dobře, měli bychom být nějaký policajt, který vyšetřuje zabití nějakého člověka. Tak, tady si můžeme si flashlightu, FKMT ty kokos, ale jakože, kámo, my máme káru jak svině. Tak tady jela buď nějaká žena, anebo se tady stala vražda. Dobře, máme tady teda nějaký opuštěný auto, u kterého je jezero krve a žádný tělo. Žádný důkazy tady prostě nemáme, tak to prý asi bude jasný, že to bude mimik. Ta burka nebo ten borec, co v tom měl, tak mu to auto začalo vlastně čoudit, tím pádem zastavil u krajnice, protože měl jeho motor asi nějaký problémy. V tu chvíli vlastně tam asi čekal nějaký ten mimik za keřem a prostě tam na ní nebo na něj skočil. Neměl vůbec šanci. Takže to byl asi chlap. OK, takže ten borec měl 37 let. Kdo se mi... Kdo tady jede? Nějaký subarobíly. Okay. bílý. Je tahle oblast známá jakože pro ty Mimic Activity prej vůbec. Ale další auto. Prej si nějak rozšiřují své teritorium a pak to tak taky dopadá, že? A myslí si tady tenhle policajt, že vlastně ten, kdo zabil toho borce v tom autě, tak je někde ještě pořád blízko. Já jsem ten, který se to má postarat. To si děláš prdra ze mě. Musím tady zneškodnit. nesíš to prohodit, kámo. Nech to prohodit, já klidně půjdu na služebnu a budu tam čekat, než ty přijdeš, anebo jestli nepřijdeš už vůbec. OK, prý máme aj nějakou mapu v laptopu. Jako stojíš trošku, jako by se ti chtělo a anebo už jako kdyby se ale to asi nebudeme nějak řešit, hele, ale je to nějaký golfik. Jedničko je dvojkový. To bude asi jedničkový golf. Tady teda máme mapu, kde jsme, kde jsme. Abs absolutně jako nevím, kde jsme, jestli jsme tady, nebo jestli jsme tady. Zkusíme teda jít rovně a vidíme, co je tady. Hele, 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 hele. Benzínka nějaká. Když teda, teda zastavíme. Tak. Zá... Přistavíme se třeba semka. Benzín máme, nemáme? Můžu si načepovat Béňo. Jdeme trase zeptat pár lidí. Co pro vás můžu udělat, pane? E, dobře, prej je tady, prej tady byl nějaký mimik a tak. Kousek dole na cestě. A tak tohle je blbý pro můj biznis. Fuh, e, dokážete mi nějak pomoct s vyšetřováním? Prej si ničeho nevšiml, ničeho zvláštního a že všechno je tak, jak vždycky je, nebo vždycky prostě má být. Takže prej asi nic. To není jako, že člověk, jako že nějaký vrah. Je prostě nějaký sráč, nějaký mimozemský ufon, ty vole. OK, a prej nebezpečnější než dřív. Evolvují se, kámo, my jsme v nějakém tady dinosaur simulátoru. Můžeme si tady vzít teda nějakou kolču, nějakou kovču, nebo něco málo. Asi ne, co? Ale, ale teďka se aspoň dokážeme zorientovat, protože víme, kde jsme. Takže, gas station. Teď můžeme zajít do motelu. Zajdeme si hezky do motelu a koukneme se, jestli tam taky něco neví o této situaci. No počkej, no počkej, počkej, co tady děláte, borci? To Subaru a ten pick-up přece okolo nás projeli tam tím směrem, tak co tady zase děláte? Racing Subaru here, white color, here is a red truck with uh, uh, G3. M3 ZL uh, License Plate Send Big Cup. Hele, mese. Tak ty se teda fakt nenápadnej. OK. Můžeme zazvonit? Nemůžem. Čau. Jak ti můžu... Co máš s tou držkou? Hej, tak ty jsi dostal asi nějaký punch od Mike Tysona, ne? OK. No, můžeš mi pomoct, kámo. Jsou tady nějaký Mimic Activities. Mimic si řekl, Mimic, ano, řekl jsem Mimic. Tak prej, že už nechci nikdy prostě potkat takové to stvoření. Ale že prej nic neviděl. Hele, ale je tady nějaká farma, kousek odsud. Alright, thank you for time. Bye bye. Musíme ještě zaklepat třeba tady na někoho. Ayo, officer here? Open the door, or I will kick your ass. Teda, co? Nothing is here, nothing is here, officers. I'm gonna go on farm. Now, officer. Zda mi tady neskočí žádnej CJ do cesty. Co když my jsme ten mimik? Co když vlastně my se vždycky přeměníme do mimika a ani o tom nevíme? Něco jak jsou prostě vlkodlaci, víš co? Jednou je v pohodě člověk a po druhé je z něj vlkodlak. Ty blázinku. O. Oh. OK, tak si tady zaparkujeme. Koukneme se asi prvně do toho domu, co? Ale tady má někdo zahrani traktůrek. Je tady někdo? Hello, sir, are you here? хорошо, хорошо. Hej, on tam prostě dřepy za dveřma. May I help you? No jasně, že mi můžeš pomoct, kámo. Ale ne tím, že mě vyděsíš. Ty jsi majitel téhle farmy? Ano, tohle je moje propertí. OK, jsem tady kvůli tomu, že nějaký mimik zavraždil nějakého burce v autě a jsou tady nějaký aktivity mimikovský. Necháme ho zamyslet se na sekundu. OK, už oběhla sekunda. Takže chce asi dvě. Dobře, dvě sekundy. Dobře, ničeho si teda nevšiml. Fajn. Ale Prej slyšel nějaké, ty vole, rumor, to rumor, povídky o lidech, kteří viděli nebo slyšeli něco v lesech. A ty se jich nebojíš. A proč máš teda bouchačku a stojíš nebo čupíš za dveřma. Ok, kdyby jsi viděl něco zvláštního, tak samozřejmě můžeš call 911 a my ti pomůžeme. Protože my jsme Miami Police State Officer Ranger. Good night and stay safe. Ok, officer. Teda co? Ok. Kámo, ale kam jdeš s tou bouchačkou? Ty jdeš do sklepa, že ty tam máš nějaký černoušky zavřeny. Ok, takže mám povolení sem vejít, ale proč máš rožnutý, když tady je dvě ráno třeba. Hele, ale tady kámo, nějaký poklop. Tady nějaký poklop, vole. Ejo, are you here? Kámo, tak ten tam schovává nějaké děti. Nebo tam schovával toho mimika a vypouští ho vždycky v noci. Jestli v něčem jedeš, tak za to může ten poklop. Nebo spíš v tom má prsty ten poklop. Asi nic moc, kam se teda mrknem dál? Zkusíme trailer park v klídku. Stopka, ta nás nezastaví, my jsme muži zákona. Tam je dostojí. Hello, hello. kámo, tak ty... Dobře. Hey yo, what are you doing? What's up, Paul? Your car broke down. Aha, takže jeho motor se přehřál. Kámo, k tomu je chladící kapalina, víš? Vy si máš nějaký rajec neperlivej. Takže zase se prostě zeptáme, borce, jestli neviděl žádnou mimika v této oblasti. Borec se reálně přiznal, že on je ten mimik. OK, tak dobře, byl to joke, byl to joke, chápu. Já už si myslel, že no otevře takhle hubu ty vole a schramstne mě celýho. Dobře, stay safe, good luck. A ty hlavně taky dávej stay safe, protože kámo, běhá tady muž bez kůže. Co máš v kufru? Otevři mi ještě kufr, kámo. Nějaký drogy, já ti to vidím v očích. Oh shit. Hello, hello. Ty vole, vás tady je. Tady se stala vražda. Vražda! A vy si tady sedíte a popijíte. Ona nemluví s oldama. Co seš za ženu? Nepřijdu ti aspoň sexy v té uniformě, co? Vy ženský máte rádi přece uniformy, ne? Mějš další vole, ožralec. Prej, co sakra chceš, kámo? A já že klídek. V čilu buď. Takže jsem tady na investigation, protože je tady nějaký mimik. Aktivní mimik. Víš něco o tom? Ne, nevíš. Jdeš pryč. Já, já už si s tebou nechci povídat. Stejně seš ožralec, který mi nic neřekne. Good night, sir. Okay, good night, good night, baby. Texas police officer going back. Peep, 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 peep. Ah. Peep. Jedem. Jedem pryč. Počkej, abych se ještě rád kouknul na tu mapu. Takže můžeme jít do Sabin. Ayo, hey ayo, hey mabada. Ayo, hey police station, nothing suspicious here. Nothing suspicious. Kč. Když tak se k němu ještě vrátíme. Ejo, police, police! Vyndi ven s rukama nahoře. Co potřebuješ? Já jsem police ofisa. Můžeme si prohodit pár slovíček na sekundu. Může mluvit, ale přes zavřené dveře, protože se cítím v nebezpečí. Potřebuji svoje own safety. Tenhle nám teda nic neřekl, krom toho, že vlastně bezdomovci něco o tom ví. Takže jdeme za bezdomovcem. Ejo, homeless sir guy, co to máš v ruce? Nic tady nemáš, OK. Uh, máš nějaký drobáky? Kámo, nemám žádný drobáky, mám jenom kreditní kartu, já se na mě vytáhneš terminál. Tak ti pošlu výškam. Ale proč mi něco dáváš? Když ještě od něj nic nevíme. Jsme tady od toho, aby jsme investigatnuli Mimic Report. Máš něco, co by mi mohlo pomoct? Mimic? Tři tečky. O, oh, je to velmi špatné. Velmi špatné. Slyším nějaké skřeky. Sometimes. Jo, takže teďka musíme jste doprava, teď nám říká, že prostě je tam nějaký dům a o tam teď se ozývají ty skřeky. Kdybych měl bydlet tady v tomhle lese, tak tady nebydlím. Už já tady je to otevřený. Dobře, zastavíme tady za autem. Když takhle zastavíme, tak prostě nemůže nic, kdybych chtěl ujet. Hey police officer! Texas Street, uh, Oklahoma. Oklahoma police! Where are you? Where are you, Oklahoma? Proč mám bouchačku? Proč mám... Proč mám gloka? Eyo, where are you? Where are you, madafaka? Ukaž ruce, ty svině. Dej ruce nahoru, ti říkám. Vylez z toho křoví, ty pedofile. Říkám ti, vylez z toho křoví! Dělej. To není žádná žena. Nebo chlap. To je mimik. Hands up! Oklahoma! Máš zácpu, že tam sereš, nebo co za Ty sviná! Zdechni! My jsme ho zabili. Proč vypadá? Proč to vypadá, když měl červenou ruku celou? Fuj! Hej, tak tohle bylo odporní, kámo! Tohle bylo hnusný. Každopádně teda pokud jste si užili tady tenhle video, nezapomeňte zvážit odběr a like. A já se s vámi loučím. A čuuu.